Chytneme ju, nechytneme, na Honzíka letí mucha, chytneme, pozor, mucha kolem Honzíka, tak vody ženeme, pozor. Tak, Honzí, chytl jsi ju? Tak a teďka hrajeme hru skáče žába na prameňu, takže skáče žába na prameňu. Ježiš, to klouže. Tak co, žabáku, co jsi za žabku? Jsi krosníčka nebo skokan? Krosníčka je žábka, která umí kákat málo. Málo, takže co jsi, skokan? Ne, já jsem skokan. Hrajeme jinou hru. Ale mami, já jsem skokan. Dobrý, tak teďka jinou, jo. Vylezl medvěd z brunu. Jak se protahuje medvěd? A zařve u toho. Pořádně zveřil medvěd. Dobrý, a teďka medvěd jde. Jdu to tady oblídnout. Brum, brum, výborně, brum, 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 pardon, Honzičku. Brum, brum. Tak. Tak a teď se zbudila sova. Otevři oči. Zavři oči. Otevři oči. Zavři oči. A hledá myšku. Hledá myšku. Kde by ta myška? Jeda. A když ji uvidí, tak na ňu přiletěl a chytej. Už právě jsem tady do toho. Jeda. Tak, teď si dáme hru na cvrčka. Jo. Cvrček dělá. Já nevím, jak dělá. Ne, tak si dáme...